6. června 1839 přijel do českých zemí z Rakouska první vlak. 175. výročí České dráhy připomenou velkou akcí. Tak všechno vypukne v sobotu 27. září v 10 hodin po příjezdu protokolárních vlaků do Břeclavy, které přijedou z Prahy, z Ostravy, z Bratislavy, z Brna a z Vídně. Dva budou moderními jednotkami, tři budou historické parní vlaky. Všechno propukne vedle autobusového nádraží, vedle toho nového terminálu, hned v blízkosti tedy hlavní stanice, na hlavním pódiu ve světě zábavy. Po úvodních proslovech už věřím, že spousta lidí zamíří právě do těch jednotlivých světů. Buď zůstanou ve světě zábavy, nebo si přejdou do světa moderní techniky, světa změny, kde budou nejnovější vlaky od těch regionálních přes dálkové nebo lokomotivu 380 nebo nové vozy pro dálkovou dopravu. No a ti, kteří milují opravdu historii, tak určitě využijí, že budou se moci podívat na točnu, kde bude pan Žmulík i dělat komentované vlastně prohlídky na té točně, nebo je to statická výstava, protože jednotlivé ty vystavované exponáty potom budou zařazovány přímo do vlaku, které budou jezdit tady po okolí Břeclavy, takže tam se podívají na historické vozy, na historické lokomotivy, motorové, ale i ty starší elektrické, takže věřím, že to bude veliké lákadlo. Všechny prosíme, aby chodili po silnicích, využili, budeme pro ně zajišťovat i kyvadlovou autobusovou dopravu od hlavní stanice. A jakou předpokládáte návštěvnost a bude s něco platit? Tak akce je zcela zdarma, takže každý, kdo přijde, může se jít bavit, může si vše prohlédnout, ani vstupit do vlaku. Jediné, co se budou platit, tak budou parní jízdy právě do toho okolí. Ceny zveřejníme přibližně týden před samotnou akcí. Do těch protokolárních vlaků, do těch už jde kupovat jízdenka není, protože ty jsou místenkové. My jsme už pořádali 3 národní dny a každý byl úspěšnější, takže věříme, že pokud bude přát počasí, což je velmi, velmi důležité pro takovou akci, ale s ohledem na to, že v Břeclavi jsou slavnosti, tak věříme, že ta návštěvnost bude velká a rádi bychom pokořili číslo 30 000 návštěvníků. A existují třeba už nějaké internetové stránky, kde lidé najdou další informace? Kompletní informace už jsou na stránkách www.denzaleznice.cz. Je tam kompletní program, je tam i seznam vystavených exponátů, jsou tam i jízdní řády jednotlivých parních vlaků, historických vlaků i těch protokolárních. Najdou tam kompletní informace. Už na konci září na břeclavské svatováclavské slavnosti se Břeclavanům, ale i návštěvníkům města zpřístupní vyhlídka z břeclavské zámecké věže a bude nádherný výhled na celou Břeclav. No, jedna věc byla opravení toho vlastního cimbuří, omítky, sanace toho cimbuří a potom samozřejmě se stavební firma musela popasovat se špatným stavem části dřevěných konstrukcí toho schodiště. Už to, že Břeclav vůbec získala tu dotaci, jste rád, že se podařilo ten zámek začít postupně opravovat? No velmi, ono to nebylo na poprvé, či my jsme se snažili na několikrát žádat o tu dotaci. My jsme hrozně rádi, že jsme se s městem Trnavou mohli domluvit na společném projektu a slibujeme si od toho, že toto bude jeden z těch impulzů, který dostane lidi do nádvoří, do zámku a určitě se najde nějaká další aktivita, která oživí přízemí, patro a podobně. Takže ano, slibuju si od toho oživení tady této budovy. Co třeba by se dalo se zámkem dělat do budoucna? No, to je velká otázka. Samozřejmě zájemci se sem tam objevují se, byli za náma, nebo nám psali zahraniční developři nebo investoři. Já si myslím, že je otázka času, že fakt to město by tu budovu mělo se snažit nabízet podnikatelským záměrům. Má na to stavební povolení, na občanské vybavení, na muzeum, na nějakou obřadní síň a podobně, takže těch záměrů je hodně, teď jde o to na to najít ty finanční zdroje a zaměřit se na to, co bude v tu danou dobu pro to město výhodnější. A myslíte, že bude vyhlídka hodně navštěvovaná? Já jsem sám zvědavý, jako je to zajímavý je samotný výstup na tou věží, na to a vyhlídka dneska to vypadá, že je to pěkné, je vidět strašně daleko, takže já můžu jedině pozvat návštěvníky svatováclavských slavností a následně další návštěvníky Břeclavy, aby se došli podívat na tu věž. V podzámčí se už o prázdninách rozběhly práce, které zpřístupní lidem bývalý kemp. Tak bude to park, jo? Čili podzámčí bude fungovat v té první fázi jako park. Bude tady pobytový trávník, budou tady pobytové místa, kde se dá v podstatě zajít s dětmi, s kočárkem, bude se tady moct hrát v podstatě na tom trávníku, takže není to klasický park, jak park u nádraží, bude to pobytové místo v celé té ploše. Jo? Čili se tady dají udělat i nějaké street akce, blejší trhy a podobně. Začalo se vlastně o prázdninách, ale pokračovat se bude i na podzim, a to už s dotací.
Tato první část, ty komunikace, ty se dělají bez dotací. A následně po svatováclavských slavnostech vlastně tady začne celková revitalizace zelených ploch, veřejné zeleně, jak pod zámčí v tom bývalém autokempu, tak ty zelené plochy kolem zámku. Spousta lidí možná ještě nostalgicky vzpomíná na autokemp, který tady byl. Už tady není možnost, že by tady někdy do budoucna něco takového vzniklo. To je ten problém, který jsme řešili, protože taky jsme chtěli to oživit, že bychom tady udělali něco jak autokemp, ale protože je to v ochranném pásmu kulturní památky, tím, že zmizel autokemping, vlastně pominulo takovéto provizorium a my tady nemůžeme udělat nic jiného, než ten park, než veřejnou zeleň. Bohužel je to tak, musíme hledat v Břeclavi místo na autokemping někde jinde. Jednu dobu se tady mluvilo i o tom, že by ten povrch mohl být třeba asfaltový, zatím není. Proč? Nepodařilo se nám dořešit některé vlastnické věci, takže jsme přistoupili k této variantě. Nicméně uvažujeme, a je to tak připraveno, až se bude propojovat tato trasa, ta páteřní trasa přes autokemping na Včelínek jako cyklotrasa, tak potom je na místě to zpevnit a tu cestu umožnit i cyklistům. Do budoucna chce radnice využívat nově přístupný park i pro kulturu. Součástí toho parku budou i takzvaná pobytová místa, to znamená místa, kde je umožněna větší koncentrace lidí, budou tam lavečky, budou tam provizorní pódia a tam je možné nějaký menší takový hudební zážitek také provést. Stojíme před zámkem a tam už finišují úpravy na zámecké věži. Kdyby měla být zpřístupněna? Měla by být zpřístupněna pro veřejnost už v době svatováclavských slavností, takže návštěvníci svatováclavských slavností mohou už využít tady tento nádherný pohled právě z věže zámku. Tímto bych chtěl samozřejmě všechny lidi pozvat nejenom na vyhlídkovou věž, ale také na svatováclavské slavnosti. Tyhle to začínají už v pátek tradičním stavěním máje, poté bude košt. Co ten sobotní program? Tam trošku vlastně budeme slavit dvakrát, a to jak svatováclavské slavnosti, tak navíc i příjezd prvního vlaku. Ano, letos to vyšlo tak, že no nejenom vyšlo, my jsme se samozřejmě o to přičinili, protože České dráhy slaví 175. výročí příjezdu prvního vlaku do českých zemí, tak jsme se s nimi domluvili, aby tady tuto oslavu udělali právě u nás v Břeclavi a právě v tuto dobu, to znamená v září. Vyhlídka se poprvé otevře v pátek 26. září ve 14 hodin. V sobotu začínají svatováclavské slavnosti odpoledne jarmarkem, vystoupí mladé kapely, večer se představí například The Tap Tap nebo Xindl X. Neděle bude tradičně hodová. 4 řezbáři, 4 umělecká díla. Pěší zóna u gymnázia ožila dřevem a také dřevem motorových pil. Nová umělecká díla na téma voda ozdobí areál Včelínku. Tady tato akce v Břeclavi je potřetí. Ten nápad vznikl v hlavě pana Frélicha. Bylo to přesně před 3 lety, když jsem kandidoval na senátora, tak za mnou přišel s tím, že bychom mohli uspořádat takové, tenkrát se to nazývalo senátorské dřevosochání, a všichni kandidáti na senátora, bylo nás tenkrát 10, jsme v podstatě zasponzorovali, z peněz na kampaň jsme zasponzorovali tady tuto akci, a tenkrát poprvé vznikly tady ty výtvory. Jenomže v Břeclavi bývají senátní volby jednou za 6 let a nechtěli jsme čekat dalších 6 let, tak jsme se toho ujali na městě a od té doby vlastně pořádá tady tuto akci dřevosochání město Břeclav. A kam půjdou letos ty výtvory? Letos jsme se rozhodli tyto výtvory věnovat na zvelebení areálu Včelínek rybářů místního rybářského spolku. A právě proto, že jsou to výtvory, které jsou právě určeny rybářům, tak jsme i vyhlásili letošní téma právě tady tohoto dřevosochání, a tím tématem je voda. Ta díla ale z pěší zóny hned nezmizí ke Včelínku. Jak dlouho by tady měla být?
Naše představa je taková, že bychom v této kapli, kterou vidíte za mnou, umístili ta díla zhruba někdy do Vánoc, aby lidé, kteří vlastně budou v Břeclavi se pohybovat, ať už v době svatováclavských slavností, nebo pak v době vánočního jarmarku, který tady chystáme zase na pěší zóně uspořádat, tak aby tito návštěvníci těchto akcí si mohli tyto výtvory prohlédnout. A jak se vám třeba líbí to, co už vzniká, už to dostává konkrétní obrysy? No, je to obdivuhodné. Já jsem byl vždycky takový typ, že jsem k umění, k tomu praktickému umění měl vždycky velmi daleko. Mě, aby neskazili vyznamenání, tak mě učitelky z výtvarné výchovy z milosti dávali dvojku, jinak jsem byl zralý tak na šestku. A proto obdivuji jakoukoliv takovou práci, kdy oni ti sochaři a řezbáři už v tom kusu špálku, kusu kmene vidí nějakou tu postavičku nebo nějaký takový ten motiv a pak se jim to z toho vyloupne a je to obdivuhodné. Učitele nezdravíte tím, dobrý den paní učitelko, ale tím, že všichni povstanete. Tímto jste mě pozdravili a ten učitel zase vám na oplátku řekne, posaďte se, milé děti, a tím jste se pozdravili. Takže toto jsem provedl i já. Pane místostarosto, začal nový školní rok. Co byste popřál všem prvňáčkům, ale i dětem, které jdou do mateřských škol? No samozřejmě to nejlepší, aby se jim dařilo, aby na ně učitelé a učitelky byli hodní, no a aby se jim vyhýbali takové problémy, které ve škole neradi vidíme. Je nutno připomenout šikanu, různé sociální problémy a tak dále. Doufejme, že se to tady těchto dětí, které letos nastupují, dotkne co nejméně. Dětí ve školách se to zatím až tak netýká, protože přece jenom míst je zatím dost. Co školky, jak se městu podařilo umístit přihlášené děti? Musím říct, že se nám podařilo. Opravdu těm dětem, nebo ty děti, u kterých vznikl jakýsi ten právní nárok na to místo ve školce, tak jsme je všechny do školek umístili. Z celkového počtu 296 lidí se nám podařilo umístit 268 lidí. To znamená, že převážnou většinu jsme umístili a řekl bych ještě tu skutečnost, že ty, které jsme neumístili, tak to jsou většinou děti dvouleté, které ale v těch přihláškách figurují, protože do školek byly přihlášeny, ale nutno říci, že jim ještě nevznikl jakýsi ten právní nárok, ještě nedosáhli toho tříletého věku, aby mohli jít do školek. A jak třeba město chce postupovat dál? Bude otevírat nějaké nové školky nebo v současné chvíli máte pocit, že ten počet je dostačující? V tuto chvíli ten počet je dostačující. Vycházíme z demografického vývoje, který říká, že v příštím roce by těch nastupujících dětí do školek mělo být ještě méně. A tudíž ten počet míst, kterými Břeclav disponuje, je dostačující. Problémy vznikají v tom, že někteří rodiče ve snaze zajistit si to místo v té školce, pak chodí a přihlašují dítě do vícero školek, takže to nám určitým způsobem tam pak nesedí ta čísla a někteří zase se přihlásí jenom do jedné, ale vzhledem k tomu, že ta školka, do které se přihlásili, je přeplněna těmi dětmi, protože zrovna v té jejich spádové oblasti se narodilo v ten moment víc dětí než třeba jinde, tak je těžké právě tady tyto děti tam umístit všechny. Proto se chceme do příštího roku udělat to, že nakoupíme jakýsi software, který by evidoval všechny přihlášky do všech břeclavských školek. To znamená, že rodič s tím dítětem k zápisu přijde pouze do jedné školky a tento zápis, nebo tato přihláška, tento zápis bude platit pro všechny břeclavské školky. My pak budeme přesně vědět, kolik těch dětí máme a pak už se to jenom budeme snažit rozdělit podle spádových oblastí, tak aby opravdu to dítě nebo ten rodič s tím dítětem měl k té školce co nejblíže. Pane starosto, vy jste přišel přivítat prvňáčky do Chorvátské Nové Vsi a město pro ně mělo i takové menší překvapení. Prozraďte, co to je. Je to nové školní hřiště, víceúčelové hřiště, které jsme přes prázdniny tady vybudovali. Chorvatská na to asi čekala hodně dlouho. No určitě, já se v Chorvatské pohybuji více jak 30 let,
a celou dobu tady bylo asfaltové hřiště, dokonce kdysi, jak jsem tady přišel, jsem na něm hrával jednou či dvakrát tenis. Od té doby se jistě nějak výrazně nezměnilo a dneska má konečně škola v chorvatské hřiště, jaké si zaslouží tak, aby žáci se mohli mnohem lépe realizovat. Do škol a školek v poslední době šlo hodně peněz, bylo to hlavně zateplování. Bude se v tom i dál pokračovat? No, my do konce svého volebního období určitě pokračovat budeme, dokončíme rozjeté stavby. Naposledy zahujeme opravu školy Komenského v Poštorné, kde došlo k havarijnímu stavu, tak tento havarijní stav na fasádě odstraníme. A moc bych si přál, aby naši nástupci v tom trendu pokračovali. Já jsem vevnitř pořád sobě nosil heslo sociální demokracie z 90. let, že škola má být tou hlavní budovou, nikoliv banka ve městě, a jsem přesvědčen, že během mého volebního období se toto v Břeclavi naplnilo. Hned na začátku školního roku si děti v Charvátské Nové Vsi užili školu i trochu nevšedně. Ve škole jich asi 50 přespala. Připraveny byly hry, soutěže, táborák. Prvňáčci spolu se staršími spolužáky se tak lépe připravili na výuku. A využili k tomu i nové hřiště u školy.